Ahoj, já vás vítám u pokolení, u toho našeho nadělení, teda co se nám tady stalo. Tak, hezky je takhle pustíme, Ebene, dej si třeba to kafe, Beruško taky. A jak vidíte, všichni jsou absolutně smutní, že jo? A já jsem se chtěla podívat, co on to tady má za náladovku. Tohle se nedalo vyhrát, obě strany prohrály hádku, tak to je naprosto přesný. To si myslím, že úplně odpovídá situaci a já jsem se chtěla i podívat, jestli náhodou nemají nějaký mínění, jak moc jim to ublížilo. Takže se na to takhle mrknem. Dobří kamarádi, jasně, raněná. Semínka Agnes má pocit, že jí Simík Ben ublížil. No, pocit mít může, ale on to myslel dobře a Broušku, ty si teda asi dojdi na záchod a pak prosím tě, ne, hrát ne. Víš ty co, hrát ne, my to tady půjdeme totiž takhle všechno, jo, a on půjde určitě do práce. Protože mám pocit, všechno to tady sklid, že dneska bychom měli jít do práce vlastně se Zoe. Tak, Zoe, je úplně úžasný, jak ti v práci vždycky dorostou vlasy. Fakt, jsi úplně dokonalá, chtěla bych tohleto umět. Zmrazit 3 simíky. Dobře, Doné, je nám to líto, my jsme si to nevymysleli. Tak, Beruško, pojď, no ona je chudinka smutná a takový lotroviny tady může dělat, že by se u toho i zabavila. Ach jo, tak, jo, už je veselější, jasně, dobře. Tohle Zoe neomrzí, viď, jdeme najít dalšího. Tak, tady máme Erika s Krystal, ale Krystal asi necháme na pokoji, chudinku naší malou. Takže Eriku, prosím tě, pojď a doufám, že tvoje manželka dorazila taky, potřebovali bychom ji taky zmrazit, víš. Ach, chudák. Jo, pak tě nebudou mít rádi, víš, že potřebuješ kamarády. Tak jo, no, přesně, teď to říkám. Ach jo, to budeme muset napravit. Pak ji někam pozvem. Je, hele, a Věrka. Takže, Věrko, tebe taky. Mimochodem, Věrku jsem nám trošičku předělala. Už nemá ty růžové vlasy. Mě totiž iritovalo to její oblečení, takže já jsem jí i šla převlíct. A při té příležitosti jsem zjistila, že ona je mimozemšťanka. Já jsem si to vůbec nevšimla, tak ono taky není jak, že jo, a vůbec by mě to teda nenapadlo. Jo, dobře mi, tak jo, to první máme. Poslat spolupracovníka analyzovat flóru. No, dobře, tak už nám tady zbyla asi jenom Krystal, takže prosím tě, Krystal, půjdeš analyzovat, si myslím. Tak, ono by tam někde mělo být, že máme ukolovat spolupracovníka, ale to jsem nenašla, takže Zoe nám bude namíchat sérum ducharská hmota. Prosím tě, Zoe, pojď na to. A pak najdeme nějaký umělecký dílo a já se potom tohleto pokusím najít znova. I když to jsem zvědavá, no určitě to někomu budeme muset dát, že jo, a z někoho udělat tyho ducha. To zase bude nějaký chudák, kdo to odnese, tohleto. Tak, doufám, že to nebudeme mít teda, jo. Kontaktovat mimozemšťany. Je, a my nemáme zaplaceno, prosím tě, Beruško, tak asi rovnou zaplať, to zvládneš takhle i z práce. Máme na to, tak to prosím tě udělej a určitě kontaktujeme mimozemšťany, i když ono by stačilo asi pokecat s Věrkou teda, podle toho, co už víme. Tak pojď na to. Prohlédnout si umělecké dílo, jo, to tady určitě nějaký najdem, to se vůbec nic neděje. Tak, skvělý. Spustit společnou mysl sousedství, to bychom mohli taky a víš co, spokojené město, budeme na ně hodní, i když mohli jsme udělat ještě taneční večírek, ten by mohl být taky zajímavý, ale tak příště. Co tam máme dál? Vynalez generátor, no konečně, tohle to si dej prosím tě teda do inventáře a jdeme určitě vynalézt červí díru, na to jsem se strašně moc těšila a teď bude teda ještě větší sranda, takže jo a máme na to všechno, tak prosím tě pojď na to, no ty jsi Beruško smutná, veď, já vím, no. Je, jak radši je Robutek, ne, no škoda, že nám nebude dělat všechny animace, obrovská škoda. To si myslím, že už ani neopraví, že jo. Teď na nás ještě chystají nový balíček a 2 kity. Já teda, když jsem poprvé viděla tu ukázku na ten nový balíček, tak první, co ze mě vypadlo, bylo, že mi to hrozně připomnělo ten horor Krůchne. Prostě jak ta Siminka, myslím, že to byla Siminka a ne Simík, tam sedí před tou televizí a teď vidíte jen ty kousky a jak to vždycky tak chvíli, jako ta obrazovka jen tak jako zavrní, že jo. Tak mě to opravdu připomnělo vyloženě jakože Kruh, což jsem byla teda úplně jediná, asi se dívám na horory až moc, že jo. Ale tak samozřejmě, že ten balíček s Kruhem nic společného nebude, to jenom jako já, že jo, starý hororák.
No, dobrý. Všichni teda odhadujou, že by to mohlo být vlkodlaci. Mám pocit, že defy dokonce napadly i zloději. No, bylo by to skvělý, že jo? Co vám budu, bylo by to skvělý. Tak, Beruško, pojď to teda kalibrovat. Ale člověk si říká zase, že když si to hnedka koupím, jak to vyjde, aby to nedopadlo s těma svatbama, že jo? Jestli bych neměla radši počkat, až prostě to bude všechno vychytaný, ty chybky a opravený. Ale zase bych vám z toho ráda natáčela, že jo? Tak je to takový jako, no, pere se to ve mně, co vám budu, takže uvidíme. Tak, pokusit se kontaktovat mimozemšťany, jasný, no tak ty už se snažíš tak kontaktovat vehementně, jo, ty jsi tady šla povídat. Ne, prosím tě, pojď kontaktovat mimozemšťany. Ty se je tak vehementně snažíš kontaktovat, že bych se dívala, kdyby nepřišli. A podívej se na to, máme dneska splněno. A to tady máme být do 7. A tak já nevím, jestli by se něco stalo, kdyby jsme skončili dřív, protože víte jak, zítra je chudák Erik, jak je zmrzlý. Pojď si tady s ním možná trošičku popovědat, když už máme splněno. Víš co, protože chceme, aby zůstal tvůj kamarád. Takže prosím tě, pojď na to. Jak nám chudák až zbělel, ne? Ach jo. A něco jsem chtěla říct, jo, že jestli by vadilo, že bychom odešli dřív, protože zítra jsou Vánoce. A my nemáme nakoupený žádný dárky a tak, že jo. A rádi bychom tam vytáhli teda i Krystal, aby přišla na jiný myšlenky trošičku. Tak, promluv si o kutilství, jasně. Je, hele, Agnes má rozvoj skrytýho tento noc. Životního stylu. Ne, Darwinka nechceme. A ty jsi ještě v práci, tak nic, dobrý. Ale když jsi v té práci, prosím tě, tak bys mohl tvrdě pracovat, protože já bych ráda povýšení. I když vlastně ne, to bylo minulé, že? No tak nic, ale tvrdě pracovat můžeš, jo? Pojď si tady takhle ještě popovídat, protože víš, jak potřebujeme, aby si ty vztahy udržovala. Je, hele, Alice přišla a my jsme říkali, že bychom si z ní udělali kamarádku, taky pochval oblečení. Ty jo, Alice, ty máš tak úžasný, nádherný plášť. No a je tak velmi smutná, že s ní asi nic nebude. Tak víš co, půjdeme normálně, akorát tady pochval ten plášť Alici a půjdeme asi teda nakupovat vánoční dárky, bych to asi viděla, probírej klepy, jasně to, já jsem slyšela, že je mezi náma nějaká mimozemšťanka, Věrko, netušíš, kdo to může být? No a Věrka 100% netuší. Nic, skončíme teda, a dřív nemělo by se nic dít, protože máme všechno odpracováno. A někam teda zajdem a asi vezmeme Krystal. No a peníze máme vydělaný pěkný, takže já myslím, že dobrý. Tak, dorazili jsme nakonec v tomhletom seskupení. Vzali jsme Klárku, vzali jsme Vrunku a Lauru, protože naše Krystal se rozhodla zůstat vlastně v práci, že jo. Ale prosím tě, Beruško, obleč se. Buď tak hodná a obleč se nějak rozuměné v tom plášti takhle tady, šup. A máš hlad, já to vidím, tak se potom skočíte najíst. A jdeme se podívat, co by tady tak jako měli hezkýho. Já si myslím, holky, teda, že sem půjdeme takhle společně a já jsem tak koukala, tady bysme mohli vzít něco třeba Agnes, že jo? Třeba tohle, to by se jí mohlo líbit, nějaký ten parfémek a tak, vem jí to? Škoda, že jí to nemůžeme dát potom z inventáře opravdu jako dárek, že jí to budeme moct dát jenom do toho pokojíčku, že jo? A co bys mohla tak ještě vzít dál? Mrkneme se na to. Tak co, holky, myslíte? Co tady máme pěknýho? No, tady ty svíčky, ty jsou teda taky hezký, ty jsou moc hezký. A ty bychom si mohli koupit pro nás, víš co, musíš si udělat radost i sama sobě. Jo, Ben tětka 600 vydělal, tak dobrý, tak můžeš utrácet, Beruško. To je přístup, co? No a vypadá to, že nic jiného tady nemají, žádný zázrak. Takže, holky, zeptat se na termín, teda prosím tě, ty seš ale Zoe, ty si chceš takhle dělat legraci z Laury, tak to snad ne. Tak si, holky, takhle pojďte popovídat. Verunko, neporodila ty suš? No, na mou duši to vypadá, že porodila. Jo, a Verunka, to je přesně naše Verunka, ona strašně ráda uklízí. A je to opravdu vidět i na její simince. Jo, holky se dohodly, že se podívají do dalšího obchůdku, protože prostě tady mají houby. Tak, jsme v dalším obchůdku, ale teda tady je to spíš, holky, nechci nic říkat, víte co? Tady je to spíš takový jako pro děti, ale tohle to, tyjo, vesmírná hornina.
Zoe, ty narážíš, ne, nikde nechoď vařit, ty narážíš na samý věci, který byste hodili spíš jako pro tebe, viď? No, tak já ti nevím. Možná plagát, že by se vzala, ne, já myslím, že oni mají v pokojíčku jako všechno, co potřebujou. A kytaru na tu asi nikdo nehraje, no tak já si myslím, že je to marný. Možná nějakou z tady těch postaviček, nějakou, kterou nemáme. Co vem tohodle, ať nějaká sranda, i menší dárky musí být. Toho můžeš dát třeba Agnes a víš ty co? Vem ještě tohodle, jasně, vem to. Vůbec se s tím netento. A nějak to rozdělíme, dáme každému dvě, prostě no, máš to pro děti. Prostě každá matka si myslí, že její dítě, i když je teenager, tak je prostě ještě malý, že jo, no. Že a holky, nezašli bychom si někam sednout, že víte, jak já mám strašnej, ale strašnej hlad. Já jsem v práci vůbec nejedla. Ale jak se holky teda domluví, že skočí ještě na něco k jídlu. A to možná vezmou už Krystal, protože už je 7:30, takže by měla mít po práci. No, tak jak vidíte, tak tady bohužel Krystal nemáme, takže ji asi nikam nevytáhneme, což je docela škoda. A tak holky pojedou v tomhle seskupení a skočíme asi tady do té restaurace, že je takhle u nás ve městečku. Asi jo. Tak, já jsem Benovi chtěla dát, aby teda dělal na logice, ale prostě nám to tam nejde, což je strašná škoda. Úplně obrovská. Takže holky, jakými si zabereme místo? Je to puštěný nebo není? Já možná radši nejdřív vypnu hudbu. Tak, hotovo. A holky by si mohly zabrat venku? Asi ne. Když bude ale hezky, tak se tady bude krásně sedět. Ale teď holky možná takhle tady. Co? Ono je to taková malá restaurace, ale taková čuťuňuňu. Nebo jak bych to vyjádřila. Taková příjemná malička. Takže holky, pojďte si. Jaj, Zoe, už jsi se zase sklouzla. Už jsi zase spadla. Bože můj, a proč si nevezmeš kabátek, když je taková zima? Juj, a oni jsou tady schody nahoru, tak se koukneme, jestli nahoře nebylo hezčejc. No, možná i jo, ale to už je asi jedno. Tak, to už je asi jedno. My si klidně sedneme tady, je to tady taky hezký a objednáme něco dobrýho k jídlu, něco dobrýho k pití, že jo, holky? Takže šup. Jo, jasně. Já jsem vlastně přemýšlela, že Lauře dám něco jiného než ty šatečky, protože když je takhle zima, tak mě je normálně zima za ní. Sednou si všechny, já nevím, proč poslední dobou všichni vždycky utíkají jako od stolu. Dojna! MK! Tak a objednáme jim možná takhle bílý víno, že bychom jim tam dali... možná, že i jo, anebo možná takovýhle lepší, jo, holky, dejte si tohle. Dejte si tohle a něco dobrýho k jídlu a možná jenom ten chřest, že by si dali, jo, možná si dají chřest. Tak, šup. Na noc se nemá nadspávat, holky, víte to dobře. Jo, ty myslíš na miminko, prosím tě, ne, Lauri, už asi další ne. Tak, musí klidně ovaření, něco tady takhle prober s Verunkou, ať utužíme prostě ty vztahy, mluvit o sněhové bouři, jo. My jsme sem dorazili, venku je sněhová bouře, to jsem zvědavá, jak se dostaneme domů. Jo, a máme dokonalou reputaci, tak skvělý, tak nějak v práci si kazíme, tak aspoň tady je to takhle dobrý. Vážně nemůžeme pracovat na té logice, no vážně nemůžeme, škoda. Tak, ještě trošku si popovídej s Verunkou. Jo, a zalichotí, skvělý. Tak, a holky se tady jako tak domlouvají, že jak by pomohli tý Krystal. Že jí teda asi naštíví, protože někam jí vytáhnout, to si myslím bude nadlidský výkon, ono se jí asi někam chtít nebude, tak to prostě bývá, ale mohli bychom jí některý den potom naštívit. Jo, jeden, dva dny ji necháme jako v klidu a pak ji naštívíme. A možná, aby nebyla na Vánoce sama, i když ona má doma, myslím, Orianku a ještě toho syna. Tak, jsem se úplně zakutala. Takže možná necháme v klidu a pak na ty svátky vánoční, že jo, třeba na ten druhý, že bychom ji šli naštívit. To bychom holky asi mohli, že jo. Tak, uvidíme, já se rovnou kouknu. Jestli to vypadá, že tu někdo vaří, jo, vypadá to, že jo, puchtíka tady máme, takže je i nějaká naděje, že dostaneme najíst. Jo, máš pocit, že čaruješ, no tak to jsem ráda, doufám, že to tak bude i chutné.
Abych byla upřímná, v mojí soukromí, že poslední dobou, kdykoliv jdu do restaurace, já vím, že někteří z vás mají rozbitý dlouho, ale mě to ještě donedávna teda fungovalo hezky, takže jsem z toho docela překvapená, když jdu do restaurace, tak prostě jídlo nedostanem. Jo, i když je tam kuchař, i když vaří, tak tam můžu být, jak dlouho chci, a jídlo nám stejně nedoneslo. Takže já ještě asi chviličku počkám, nechám holky teda a se na všem domluvě, oni si i popřejou krásný Vánoce, že jo, protože zítra je ten štědrý den, takže tak nějak oni se jako na všem domluví, kdy se uvidějí, který vánoční svátek. Jo, já si myslím, že jo, takový to hezký posazení prostě před Vánoci. A vyrazíme domů, protože já nevěřím tomu, že dostaneme najíst, i když, no nekecejte, my fakt dostaneme najíst. Jo, dostali jsme najíst, skvělý, takže jo, tak si dej prosím tě víno, spapkej to. Tak, všichni to máte dobrý, dokonce kvalita výborná tady. My sice máme obyčejnou, ale tady je výborná a dělal to Rua Akana, dobře. Tak ho určitě pochválíme, protože to je pomalý zázrak, když člověk dostane něco dobrého, takže pochvalu. Jo, a on je tam jenom jeden vlastně. Tak jo, fajn, tak ho takhle pochválíme. Že dobrý den, já mám ten křes sice obyčejný, ale Laura má výborný. Vůbec jsem neuždibovala. Tak, to bychom měli, já je nechám v klidu najíst a potom teda pojedeme domů. Tak, už je v žaludku líp, Zoe, už je v žaludku líp. Tak skvělý. Tak, jsme doma a prosím tě, ty, jo, ty pracuješ na logice, no tak ty jsi úplně skvělej. Skoč si prosím tě, Bene, na záchod a pojď to tady posklízet, protože to jsme teda nestihli. Semínka Agnes teď má jedno ze svých období, ráda vzdoruje a všemožně bojuje proti rodičovské autoritě. No neříkejte, já mám pocit normálně, že ta hra úplně sleduje to, co já potřebuju, to, co se u nás děje, tak to je, ne, běž na jiný záchod, Zoe, prosím tě, pojď nahoru, nemůžete, jo, ty jsi šla, my máme vlastně dole dva záchody, Zoe, promiň, šla jsi dobře. Moje chyba. Ta hra úplně sleduje, co já potřebuju. Jo, vy dva se tady určitě pokecejte, ona se určitě postěžuje, jak jsou všichni strašní a nerozumí. A prosím tě, protože zítra máme ty Vánoce, tak ty nepůjdeš spát, protože známe to všechny, že jo. Udělej prosím tě cukrové sušenky, pak uděláš ještě nějaký další. Máš toho hodně, Zoe, protože na Vánoce je to prostě potřeba, že jo, aby jsme měli na pečíno a tak. Broučku, ty práci teda máš, Beruško, ty koukáš na telku a těšíš se na dárky, i když nevím, jestli si je zasloužíš. A pojď si teda něco vzít dobrýho k jídlu. Uklidit zkažený jídlo by si teda jako mohla, to o tom žádná, a pojď prosím tě, jo, nemohla, no dobře, no, já nic neříkám, no, jak myslíš, když nemohla, tak nemohla, díváš se na telku, ale ne, prostě, nebude se dívat na telku, pojď a prosím tě, uklid to jídlo a opravdu se pojď najíst, tak. Ty vzdoruješ i mě, ses rozhodla, viď, tyjo. Jen tak mimochodem, dávala jsem na komunitu hlasování, že jo, vy to určitě víte, tak Zoe nám tady takhle krásně peče. Vy to teda samozřejmě víte, protože jste hlasovali a já vám za to strašně moc děkuju. A vybrali jste teda pro Zoe, to jsou dneska přeřeky, to bude sranda. Vybrali jste pro Agnes Dominika, zřejmě protože se tak úžasně snažil a protože se snažil být naší Agnes celou dobu oporou. A když už umírala, tak jí aspoň zpíval, že jo, a tak. A celou dobu byl u ní, takže se ani nedivím, že jste vybrali jeho. Je to sympatický, simík, příjemný a opravdu o naší Agnes je vel zájem. Takže si myslím, že jste vybrali dobře. A já se moc těším teda, až s ním někam zajdeme, ale bojím se, že to nebude dneska, že se na to budete muset počkat do příště, protože dneska prostě musíme řešit Vánoce, že jo? Tak. Ale příště, nebojte, už pro něj mám něco v plánu. Tak, Beruško, ty tady všechno prober s Agnes, že jo, zeptej se jí, jak se má, proberte tu hádku, že jo, s taťkou, přizví k vaření, jasně, protože u toho se holky zblížíte. A oni to tak jako proberou, Zoe říká, ať se tatínkovi nedíví, že toho na něj prostě bylo moc, zemřel mu vlastně, že jo, Orlando, do toho se bál o ní, a že by na něj měla být hodná a spíš jako se mu omluvit a ne být jako ublížená.
Proč to máš na dvou hromádkách? Kvalita pěkná a tohle to je orchidej. Hodně drahá orchidej. Dokonce dražší, jak ta strelicie. Víš co? Tak sem prosím tě, pojď zasít takhle ty strelicie. Takhle si tady uděláme z nich jeden truhlík. A co se týká těch orchidejí, které jsou nehorázně drahý, jo, tak těch zasadíme trošičku víc. A já si myslím, že to nebude trvat dlouho a budeme normálně milionáři, jo. Takhle dobře si vedeme. Tak, hezky se o to tady postarej a měl bys asi určitě vykopat, jasně, vykopat fosíly. Ukaž, co tam máš. Máme samozřejmě dvě a jedna je hlava prasimíka a druhý taky. Tak víš co, prodáme jednu a jednu si necháme, protože to se mně líbí. Sice nevím, kam jí dáme, ale někde jí dáme určitě. Až to budeš mít, tak potom všechno, prosím tě, se o to postarej, jakože zalejt a tak. A mohl bys to, ne, strelící to nebudeš hnojit, tak hnojit to budeme, až si zítra něco posklízíme, asi tak. Zoe, fakt jsi šla lehnout, no a ty jsi hodně unavená, viď? A tak aspoň tyhle ty sušenky, no doufám, že nám to nesnědějí teda do rána. Já jí dám postupně všechny vyspat a uvidíme se teda asi ráno na Štědrý den. Tak máme ráno, já jsem jim to tady trošičku vyzdobila. Ale Zoe, pojď to prosím tě doladit, tady by to mělo být, jo, skvělý. A určitě instaluj dekorace. Ja, to je přesně to, co jsme potřebovali, skvělý. A ty budeš muset jít dál píct, jo. Vidíte, já jsem nám sem dala takhle tohleto, proměnit ne, takhle ty různé dekorace, protože si myslím, že to tak vypadá prostě v každý domácnosti. Pojď péct a mohla bys udělat, my na to nemáme věci. Co nám chybí? Mouka. My jsme si neudělali vánoční nákup. Jako fakt. Hele, tak udělej tady ty čokoládový a budeme muset honem teda... Bene, mohl bys prosím tě objednat mouku a takový věci, lásko. Já si myslím, že mohlo, takže honem pojď. A to teda musíme objednat donášku, jasně. A doručovatele potravin. A cože nám to chybělo? A vezmeme cukr. Cukru potřebujeme spoustu na Vánoce a to teda to řešíme brzy, že jo? Dračí ovoce. Ne, Bene, ne, nebudeš kupovat dračí ovoce. Vím, že máš chuť ho koupit, aby sis ho mohl zasadit, ale ne, nebudem to dělat. Mlíko si koupíme, jasně, to potřebujeme. Maliny, nikdy nevíš, na nějaký koláč. Lilek, houby, jasně, salát, protože nevíš, co bude chtít Zoe vařit, tak radši toho vem víc. Mléčný chleba, ten se nestratí, hezky na chlebíčky a hlavně mouka. Tak, super. Mořský okoun, jasně, protože ještě štědrovečerní ryba, takže to určitě budem potřebovat. No, to bysme koukali, že jo, že to nemáme z čeho udělat. Ohnivé mléko, jo, někdo to smí. Oranžová je dobrá. Ne, nemusíme mít všechno, jako já vím, všichni na Vánoce prostě bláznějí a kupují úplně všechno, ale my to dělat nebudeme. A jenom skoro všechno. Papriku, jasně, smrže. Bene, já jsem ti říkala, že nebudeš utrácet žádný smrž. Sumce, jasně, protože nevíme, z jaký ryby chce Zoe vařit. Sýr bychom si vzít asi mohli. Aspoň jednu třešničku, aspoň jednu vezmem. A maso. Maso bychom asi na Vánoce měli vzít taky. Radši i tudle, jasně, kdybychom chtěli dělat něco z čokolády a špenát, jo, dobrý, jenom tisícovku. To jde, Bene, já utrácím na Vánoce mnohem víc, věř mi, to ještě jde. Tak, to bychom měli. Objednáno máme a měl by si začít konečně řešit vánoční dárky. Víš o tom, jo? Takže, prosím tě, koupit dárky. A co by jsme tak koupili naší milý Zoe? No. fotbalový míč vezmeme Darwinkovi. Rad princezny Plumbobino, no, to by z nás měla Agnes radost si koupit tohle, že jo? jak ji ulovit, to fakt. Kačenka, dobře, to nebude to pravý. No, dobře, vezmi knihu, ale asi z toho nebude mít radost, to ti říkám dopředu, to jako nebude úplně to pravý ořechový. 50 odstínů oken, to jí kup. To bude ono. To bude určitě ono. A potom ještě nemáme něco pro Agnes, ale co bysme jí tak vzali?
soukromý deníček, vezmeme jí deníček, ať se tam může všechno zapsat. A nebo rádio, ať může mít rádio v pokojíčku. To bychom možná mohli, že jo? To by možná šlo. Jo, asi jo. Tak, Ben má nakoupeno. Beruško, ty ještě nevaříš, vstávej, já jsem říkala vařit. Vy si tady v klidu můžete jako tak, i když taky vstávejte, jasně. Já nevím, co dělají vaše děti, když takhle jako vstanou, ale moje si hnedka vezmou jakože něco dobrýho, většinou vánočku k snídani a jdou takhle hezky ke stromečku. Ale já nechci, aby to zdobili sami. Jaj, a to už jsme možná... Fakt. Ne, prosím tě, pojď si vzít něco dobrýho tady, Bene. Pojď si tady vzít něco dobrýho, zatímco Zoe tam teda ještě připravuje a pojď tady všechno posklízet. To bys mohl a jinak nic není potřeba. Asi ne, že jo? Asi ne, si myslím. Ale my bychom potřebovali roubovat. A ono se moc nechce, koukám tomu. Jak se tomu nadává. Jo, to je chryzantéma. A my jsme potřebovali... Jo, tady my už to máme naroubovaný dokonce. No tak, skvělý. Ne, strelící to fakt nebudeme dělat, ale my bychom potřebovali něco konečně, že bychom naroubovali orchidej. A tak asi jo, prosím tě. Tulipán, tady máme jahodu a lili, no tak tam dej prosím tě lili. Hlavně, ať už to máme splněný. Tak, jo, nejdřív do papej, jasně, nejdřív se najes, naprosto v klidu. Beruško, ty pečeš dobře a až dopečeš tohle, tak pak se vrhneš, jo. Takže, to už bychom měli. Cukrovíčko nech na stole, ať si všichni můžou vzít. Dobře, dneska se nebudem rozčilovat, dneska to nahraď. Vytři to tady, prosím tě, a pojď udělat velkolepou večeři, protože já chci, aby jsme to měli připravený. Co nám chybí? Libovolná ryba. Jo, oni to ještě nedonesli. Dobře. Jo, oni to donesli! Ráhule, ty jdeš jako na zavolanou. Jo, ty nejsiš Ráhul. No to je jedno, stejně jdeš na zavolanou. A vy tady zdobíte. Mamča připravuje kapra. To je prostě taková idylka. Jo, Lilinka to všechno sleduje. Kouká, co jí spadne tady z prkínka na zem, že by to asi rovnou zblajzla. Taková ta krásná příprava Vánoc, jak má bej. Jo, a ty jsi šťastný, že už konečně nejseš sám, viď? No jo. Jo, takhle ne, ještě pořád nejsi šťastný. Dobře. No, hele, dobrý. Tak pojďte si tady ještě zaspívat, protože já chci s ostatním počkat asi na Zoe trošku, no. Tak, hodíte tam něco hezkého, sice ještě v pyžamech, ale dobře. Lilinko, neboj, ono ti určitě něco spadne. jako fakt, Klárko? Chtěla bys ještě miminko? No, ale Aiko už je v důchodu. No, ještě jsi ještě poměrně mladá, veď. A tak si jedno mimčo hoďte ještě. Ale víc ne, dobře. Víc fakt už ne. No, ta Lilinka tady s náma takhle, ne, to je úplně skvělý. No, a vy to přece no možná ještě tam něco přizdobíte, bezolí, protože to toho má hodně. Tak tam hodíme ornamenty. Červené a zlaté. A jak to vypadá tady, zlato? Jak to vypadá tady? Vaříš, pečeš, smažíš, viď? Nemáš to jednoduchý, no. Je, ty potřebuješ na záchod, tak promiň, no. Pak tě určitě pošlu, neboj se. Přesně takhle to vypadá na lince u mě, když připravuju Vánoce. Prostě všechno možný napečený a všechno možný teprve připravuju. Prostě děsná sranda. Zoe, ne, že si z toho vezmeš. Kapra máme hotovýho, takže skvělý. A pak by si mohla tady s nimi dál zdobit. Takže prosím tě, asi girlandy, červená a zlatá stuha, popcorn a brusinky. Pojď, dáme popcorn a brusinky a budeme doufat, že se nám Darwin jako toho nepočurá. Jak dlouho nám to vydrží? 21 hodin, takže skvělý. To se určitě stihne sníst. Darwinek má narozeniny. No a já mám pocit, že narozeniny má i Ben, takže uděláme dort a sfoukneme teda dort dvakrát.
Takže dvoje narostky nás čeká. Já mám teda vlastnost pro Darwinka připravenou. Naštěstí mi padla poměrně hezká, takže je všechno v nejlepším pořádku. Tak, skvělý. Jak jsou ještě v těch pyžamech, ne? A tyhle ty dva těmi zase zima. No to je naprostá klasika tohleto. Tak to tam všechno naházejte. Jak jsou spokojení. Kuchyně šéf, kuchaře, jasně, co máš tady, soběstačnost. Krásné sněžení, no prostě jak jsou spokojení, ne? Tak a ještě dáme špičku. Určitě ještě dáme špičku. A dáme bílá zlatá hvězdice, jasně, že hvězdice. Tak šupněte to tam a hned potom vám dám nějakou rozumnou práci, co chcete dělat, nebojte se nic. Tak, jak jsou spokojený. A vypadá to, že Ben a Agnes tak jako postupně udobřujou, že ona teda začíná chápat, co dělala špatně. Možná jim k tomu pomáhají ty Vánoce, snaží se pochopit tatínka, že je smutný z toho, co se stalo a že vlastně přišlo to všechno v nevhodnou dobu. Jo, to bude dobrý. Já myslím, že se nám ty vztahy krásně urovnají. Tak, dobře. Už máme hvězdici. Máme hvězdici. Zoe, budeme hřešit. Jo, nazdob to, ty to můžeš nazdobit. Tak počkej, já ti to dám semka a nazdob to, než jim to dáš. No jasně, že jo. Pak to dáme na stůl a prostě dneska si dáš k snídani sladký. Dneska můžeš, protože dneska je všechno dovoleno, Zoe. Tak. A vždycky budeš moje děťátko, než musíš ještě trochu vyrůst. Ještě musíš trošku vyrůst. Ale už jenom trošku. Už dneska to bude. Doufám, že jdeš na ten záchod. Jo, skvělý, máme to nádherně nazdobený. Takže pojďte si všichni vzít. Tak já z nich mám radost. A tyhle dva si samovolně od sebe povídají. To mám ještě větší radost. A nelíbí drastické dekorace, tak dík, no. Dobře, no je to přeplácaný, já vím, ale tak... Tak promiň, Agnes, no. Dobře. Tak jo, to jsem jako neviděla. Tak, já jsem ráda, že oni dva si teda povídají podělit se o nadšení ze svátku, jasně. A popovídej si hlavně s Darwinkem, protože Darwin je nějaký smutný, že je pořád sám. Takže to bychom měli určitě napravit a je potřeba nakoupit dárky a všechno možný. Yeah! To je nádhera, prostě všichni mají skvělou, úžasnou náladu. Všichni si dejte cukrovíčko. A já si myslím, že byste mohli jít postavit nějakýho sněhuláka, co vy na to? Tak a postavíme sněhuláka, kde pak to máme? Tak a postavíme ho všichni? Ne, nepostavíme, ve dvou. To už bych taky mohla vědět, že jo? Je, ty jdeš říct něco hezkýho, tak to je hezký. Ty jsi smutná, proč jo? Ještě pořád pocit ublížení. Hele, víš co, to by se si s taťkou měli tak nějak jako vyříkat, jo? Ono to většinou pomáhá. Tak, Veruško, ty jsi šla stavit toho sněhuláka, tak skvělý. A ty dva si to tam vyříkávají, Vánoce, myslím, že jim v tom pomůžou trošičku. A jo, ona je venku bouřka a nechápeš, co tam děláš. Dobře, tak nic, tak sněhulák nebude, ale pojď udělat prosím tě dort. Protože tady máme dva narozeninový oslavence. Takže prosím tě, že bychom udělali medovník. Víte, co uděláme medovník? Vánoce a med to jde dohromady, přece my musíme mít klasický dort, že jo? Takže pojď a udělej medovník, prosím tě. Jak si tady zpívají, ne? Jo, skvělý. A měli bychom všichni nakoupit nějaký dárky, že jo? Takže prosím tě. Koupit dárky. A no, když víte co, no. Ono, co má většině někomu kupovat. Tatkovi koupí asi bonsajovou bobulku, ať si ji zasadí, že jo? No. Foťák by mohl koupit na památku třeba mamče. Asi jo. S tím, že on se potom odstěhuje a foťák ho tak nejvíc jako vystihuje a aby se měli čím fotit i oni. No a ségře, ségře koupí hrad princezny Plumbobby. Ta bude mít neuvěřitelnou radost, vám říkám, jo.
Zoe, ty nemáš nakoupený dárky, viď? Prosím tě, ale ty bys mohla, čistě teoreticky, ať dostane Agnes od tebe něco hezkýho, tak ty bys mohla objednat, víš co? Hned se na to kouknem. To není ono. Tak, ty totiž koupíš pleťovou masku. Koupíš jí hydratační pleťovou a koupíš ještě jednu sklidňující a pak zlatou a dáš to samozřejmě i chlapům, že jo, protože tě úplně jasně, že nic normálního nekoupili. Ben teda nakonec, jo, Ben překvapil, ale tu hydratační dej prosím tě Darwinkovi a vysvětli mu jako, že ta knížka dětská asi jako není úplně to skvělý a nejlepší. No pokračuj v tom medovníku, Beruško, protože potřebujeme oslavit dvoje narostky. No a koukněte na to, takhle krásně nám na Štědrý den píše Orianka, teda spíš volá, jestli se může zastavit. A tak dojdi no, ale chudák Krystal tam teda bude nakonec jenom se Sebastianem. A dojdi no. Asi potřebuje změnit prostředí chudák holka, tak prosím tě teda dojdi. Nechod si lehnout, přijde ti prosím tě Orianka a ty takhle, jo, už ji tady máme. Takže skvělý. No a víte, co bychom mohli? Mohli bychom se tak nějak jako všichni sejít tady, pokud by to šlo. Takže, Bene, ne, nebudeš ani spát, ani se dívat na telku, ale prosím tě, dojdi sem. A dej tam prosím tě dárky, dobře, umístit hromadu dárků, to by od tebe bylo moc hezký. Ty prosím tě, dojdi taky sem. I když ty tady máš, jo, ty už to tam máš. Beruško, ty si sedni. Asi tak, nějak. Tak, a já si myslím, možná, že by si mohli udělat hezkou fotečku s Benem, ještě než z něj bude, víte co, důchodce. Takže, prosím tě, broučku, půjč svůj foťák. Zatím Zoe, tady je ten dárek, že, ale ten normální svůj by si jako mohl půjčit. A Zoe, jdeme se vyfotit s Benem. Dokud jste oba ještě jako k světu, ať máme nějakou památku, že jo? Tak, co vy na to? No, bylo by lepší, kdyby tam bylo víc toho vánočního, nechci vám do toho teda kecat, jo? Ale tak uděláme si takhle fotku a zkusíme to teda potom ještě jednou. Ne, prostě oni se neotočí k tomu stromečku, ne, oni se k němu zase otočili prostě zády. No, lepší, víte co, tady je aspoň ta dekorace u okna. Tak, možná lepší, no. Jako Zoe mohla se tam aspoň trošičku usmát, ale s tím už asi nic nevyvedem. No a my jsme ještě nesfoukli ty svíčky, takže prosím tě, Bene, pojď si něco přát. A jo, vy tady všichni jíte pořád to cukroví, vás budou bolet bříška normálně. Tak, sfoukni to. Pojď, pojď. A ta Orianka tady s námi, neboj se. Napapáš se s náma. Bude ti s námi dobře, jsi smutná, Beruško, veď. Tak, Bene, jo. Jo, ty jsi šel zestárnout, Ben, dobře. Jo, pak se prosím tě zase vrať sem, jo. Pak se vrať zase sem. Dej tam ještě svíčky, prosím tě. O, Beruška naše malička, tak se s ní prosím tě potom popovídej. Pochvalí oblečení, mimochodem, zase od naší Lu. Opovaž se to s ní, dej tam prosím tě svíčky. Dej tam svíčky. Tak, prosím tě, mohl bys? Dej tam svíčky a budeš mít narozeniny. Je, a ona už je taky mladá dospělá, tak to nám úplně skvěle vychází. Jo, vyfot se a jdeme na to. Ojky, broučkové naše, já si je asi takhle vyfotím. Tak. Tak, ještě takhle se, no, že by se tam extra tvářili, to teda asi ne, ale fotku jim udělat můžem, že jo. Takhle krásně na památku. Tak, pojď na to. Ha, ha, ha.
Jo, taky nám šel zestárnout ven. Skvělý. A je dobře vychovaný a zodpovědný, tak to mám radost. A jemu vyšlo po mamince, víte co? Aspoň myslím, že to má po Zoji, nejsem si jistá, ale má být teda hravý, tak si to jdeme najít. Tak, máme to tam, takže je milovník přírody, líný a truhlík. Jo, no a je vám asi jasný, že už s námi dlouho nebude. Pozvík přespání, jasně, ať u nás dneska přespí, jestli chce. Doruška naše. Tak, dort asi zatím uklidíme. Víte co, protože si určitě teďka dáme kapra. Tady ten poslední kousek dáme teda do ledničky. Tak, Beruško, ne, k dortu ne. Kde tě mám? Tady, Zoji, prosím tě, svolej všechny takhle k jídlu. Doufám, že tady nikdo není vegetarián, snad ne, já mám pocit, i když já vlastně nevím, jakou ona má třetí vlastnost, že jo. A doufám teda, že jí tam nepadla zrovna vegetariánka, to by bylo blbé, no. Tak se najeste, pak si rozdáte dárky. A já doufám, že přijde taky děda Mráz, že jo. Tak. Tak jsem zpět, já se omlouvám, musela jsem jít otevřít malýmu. Přišel mi ze školy. Jak jsou roztomilí, ne? Tak, Lilinko, neboj se, půjdeme s tebou na procházku, ale musíš chviličku vydržet, chviličku. Tak, a mohl bys dát vánoční dárky? Pojď. Jo, jak je ráda. Veruško, ty mu dej taky dárek, ale já si teďka nejsem jistá, jestli jsme mu něco koupili vůbec. Já jsem se v tom trošičku ustratila. Je, jo, jsou zlatý. Tak, kde jsi, prosím tě, ty jsi šel pryč, no koukej se vrátit za ostatními, honem. Ať i ta Oriánka prostě něco dostane, že jo? Tak, su. Jozi, zlatíčka. Já si je asi normálně vyfotím, no a než takhle uklidíme ty talíře teda. Tak. Jo, vypadá to, že má radost. Tak, ještě si rozděláme dárky, určitě spolu, takže rozsvítit, víš co, rozsvítit bychom ho určitě všechny takhle mohli. A potom si vezmeme dárky. Tak, a taky všichni spolu. Akorát teda nevím, ale nějak nám nedorazil Ježíšek, anebo jsem si ho nevšimla a prošvihla jsem ho. A Darvinku, jako... Nejdeš spát, ten kluk se mě jenom zdá, opravdu, že jo. Všichni tady na něj čekají, ne? Unavený, chtěli by spát. Ani všechny dárky si nestihli předat, protože mi pořád všichni utíkají. Ach jo, teda. Tak, rozsvěťte to. Jehele, Ježíšek nám došel. Tak skvělý, tak si vemte dárečky takhle hezky pod stromečkem. A potom půjdeme říct ještě Ježíškovi, jestli by nám něco nedal, no. Bene, jak to vidíš? Jo, sedni si tady s ním, určitě. Vesele se mu představ, to je přesně ono. Že to je pro mě. Dostali jsme foťák, tak Agnes nakonec přece jen dostala foťák, no tak skvělý, no. Jo, ty si to tady fotíš, asi šťastná, viď, jejky. Kdo si ještě neřekl Ježíškovi o dárek? Jo, Ben zrovna dostává, dobře. Jo, a není zrovna šťastný, Bene, máš být rád, když něco dostaneš, co si dostal, že se ti to nelíbilo, prosím tě. Tak, Agnes, pojď taky požádat hezky takhle o dárek, pojď. Je, dáreček. Tak, a ty si prosím tě taky konečně řekni. Tak, skvělý. Že Ježíšku, to je pro mě. Jo, jo, pro tebe. Tak, a vy jste všichni dostali.
Já se totiž už nepamatuju, kdo jo a kdo ne, ale mám pocit, že Zoe ne. Takže Zoe, prosím tě, pojď, než nám odejde. On už se chystá pryč. Zoe. Dobře, jediná Zoe to nestihla, ale nevadí. Vánoce se, myslím, zadařili. Broučku, měl bys asi ukázat Oriance, kde spíš, protože myslím, že jsi si pozval, ale ona je asi pryč. Tak, já to tady asi pomalu ukončím, protože si myslím, že ten díl je hodně dlouhý. Akorát bychom se mohli podívat, kdo co teda dostal. Takže Darwinek dostal jeden život pod mikroskopem, dobře. Karaoke jsme dostali. Agnes dostala karaoke. No ty kráso teda, tak to je dárek jak hrom. Londýňanova volba, to dostala Zoe, škoda, že ne od Ježíška teda. My jsme dostali jo, takovou tu figurku, no tak možná proto se mu to nezdálo. Pak Agnes dostala foťák a to neví, že ještě jeden Darwinka dostane. A Darwinek dostal jedny voňavé svíčky pohlazení. No, dárku jakože spoustu, ale mám pocit, že všichni je ani nestačili ještě předat. Možná to doděláme příště, protože všichni už jsou unavený a mají toho plný kecky. Takže co nestihli dneska, tak určitě postupně. Medovník se nám zkazil, tohle to si uklidíme. Tak jo, já se s váma rozloučím, mějte se krásně a ahoj!